Bouřka, propadající se střecha stanu, křik, strach o život a lidé, kteří padali jeden přes druhého. To je nebezpečný koktejl událostí z letošního Vysočina Festu v Jihlavě. Pomoc zdravotníků nakonec vyhledalo 34 návštěvníků. Dramatickou situaci od začátku řeší i policie. Organizátoři si přesto stojí za svým. Žádnou chybu jsme neudělali. Vidět střechu obřího nafukovacího stanu, jak se sune k zemi, to není nic, co přidá na klidu. K tomu další dav, který se hrne schovat před deštěm dovnitř. A v ten moment nastává panika a chaos. Najednou tam byli hasiči, byli tam záchranáři, přijížděli tam auta, běhali tam hasiči s nosítkama. Lidi se snažili jako dostat ven, byl fakticky strašný zmatek a vlastně nevěděli jsme vůbec, co se děje, nikdo nám nic neřekl. Silný liák vyřadil elektriku a stanu rychle docházel dech. Zvlášť, když se nahoře hromadila voda. Žádný stan nespadl, zůstal normálně stát. Byla jenom mírně probořená střecha. Nikdo se na nás neobrátil. Zranění si způsobili sami mezi sebou ve vzniklé panice. Samozřejmě nás to mrzí a trápí. Počty zraněných přitom neustále stoupaly. V jihlavské nemocnici během víkendu ošetřili desítky lidí. Nejčastěji to byly lehčí zranění, co se týče těch těžších zranění. U těch pacientek na jednotce intenzivní péče tak se jednalo o mnohačetné zranění, například zlomené žebro nebo pneumotorax, proražená plíce. Pomoc lékařů vyhledala i dívka, která si z úprku v bouřce odnesla modřiny na nohou a rameni, jak všichni leželi přes sebe. Její matka závěr festivalu popsala jako totální bezmoc. Dcera, která tam zůstala, měla strašný strach, že jestli ta plachta ještě povolí, tak se tam všichni pod ní a tíhou té vody udusí. Plachtu měli půl metru nad sebou. Kriminalisté na místě strávili hodně času. Vyslýchali poškozené osoby i další svědky. Úkony trestního řízení jsou zahájeny pro podezření ze spáchání trestného činu obecného ohrožení z nedbalosti. Zjišťujeme přesný průběh nešťastné události, její následky a veškeré související okolnosti. Například Daniela se z tlačenice dostala tak, že se s kamarádkou drželi za ruce. Kriminalisty zajímá třeba i to, kolik měl stan východů a kolik z nich bylo funkčních. Podle organizátorů se prý nafukovací strop nedotkl jediného návštěvníka. Pro krizové situace mají vysoké pojištění. Lenka Kovandová, CNN, Prima News.